Rozhodčí zkontrolovali hráče v poli a již hodili vůli. Tišnosti začali lépe a také první vystřelili na bránu brankáře Štulpy, avšak ho nezaskočili. Nyní však Kohutovice ohrozili Odehnala, ale také ho nepřekvapili a to už jim unikl do středního pásma. Tišnovští se opět nastěhovali do kohutovické obrané zóny. Střídá se za hry. Kohoutovice opět útočí. Kohoutovice opět útočí. Přemek Hraus střílí mezi dvěma obránci švihem a střílí pátý gól tišnovských barev. Byli vhozeno, vyhráli ho Kohoutovice. Ale daleko se nedostali. Nyní krátký závar před tišnovskou brankou. Bojuje se uhrazení pod námi a faul Tišnova. Bude se vylučovat. Marek Frička půjde na 1,5 minuty za potržení na trestnou lavici. Kohoutovice se snaží, dostávají se do útočného pásma, kde ale ztrácí. Teď útočí Tišnov. Kohoutovice se pokouší o zámek. Ale nic z toho není.
pod námi byl offside, ale napřed předtím asi se sekundovým rozdílem, ale Kohoutovický Pernička fauloval a půjde si sednout na trestnou lavici na 1,5 minuty. Vhazuje se vpravo od Štulpovy branky. Kotouč vyhrálí Kohoutovice a přichází do útoku. Nic z toho opět nebylo. Tak a teď útočí Tišnov. Rána do skrumáže a Kohoutovický Štulpa však tuto střelu vykryl. Hraje se není v rohu, ale odkud se branky nestřílí. Ale Kohoutovice přešli do útoku. Kohoutovice se snaží, dostávají se do útočného pásma, kde ale ztrácí. Nic z toho však nebylo. Tišnov se zakázaně uvolnil, takže se vhazuje vlevo od tišnovské branky. Buli vyhráli Kohoutovice, hned vystřelili, odehnal však byl na místě. A Tišnovko to už vyváží. Opět závar před Kohoutovickou brankou.